bohužel na síly závodníka. Jestli 10 kg připravíme pro prvního závodníka poslední skupiny, připravená Jan Vítek, 210 kg. Až stručí vzniky bude následovat 10 minutová technická přestávka. Čínka připravená, František Stříská, 225 kg.
postava plíč. 260 kg připravíme pro Tomáše Fíčka. Thank you.
Bystrice Váhlo programu připravíme. Bíliny Pavla Sidového. Čika připravená a Pavel Sidový 240 vátů kilogramů. Dobrý. A srdce trochu!
Pavel Sidový a František Stříska. Jaroslav Šoukal, reprezentant. Několik násobný, kde jste se tam mohli předvídat. Čeká připravená a 350 kg Jaroslav Šoukal. Thank you.
připravíme pro Zdeňka Polacného ze Sobolu Bílina. Potom se připraví Tomáš Příčil, František Jarák a soutěž ve dřepu. Ukončíme se na Sobolu. Čuka připravená je ponocný 270 kg. Připravená a Martíšek Jarák 335 kg.